Artistickou virtuozitu s míčem, kterou jsme vám bohužel nemohli ukázat při fotbalovém utkání, vám předvedem alespoň v košíkové. Hraje nejlepší profesionální mužstvo světa Harlem Globetrotters. Totiž doslova hraje, neboť to, co opět ukázali našim divákům američtí košíkáři v parku Julia Fučíka v Praze, to bylo skutečné představení. Chyběla jen opona. Režijně dobře zvládnuté sportovní divadlo návštěvníky stadionu sice nevzrušilo, ale v každém případě alespoň dobře pobavilo.